Dobrý den, jmenuji se Libor Kašík, jsem zlínský brankář a chtěl bych vám představit tady to kouzelné místo, kde vyrůstaly legendy nejen místní, ale i celosvětové. Tady toto místo navštěvuji už 20 let a znám každého zákoutí, tak pojďme si představit, co tady všechno je. Tady tímto vchodem vchází všechen personál, ale my máme speciální místečko tady z boku, tak pojďme tam. Tady toto místečko po zaparkování, kde máme vlastní místa pro hráče, tak slouží právě pro příchod hráčů do prostoru kabin. Jsou to takové schované dřevěné dveře, kde přepínáme z módu, máme pohodičku na mód, jsme v práci, dá se říct, a musíme makat. A zároveň tak je to mód, kde vychází trenér golmanů a tady třeba odpočívá s cigaretkou a s kávičkou. Přicházíme do první části naší kabiny a vidíte, že nejen tady, ale i po celé kabině jsou citáty motivační, které si myslím, že jsou velmi důležité. A když se člověk vezme za své, tak může hrát lepší hokej. Pojďme si to tady ukázat. A tady se převlíkám právě, když přijdu, tak do sportovního. Zhodím ze sebe tady to oblečení, které mám normálně v civilu. A uložím si ho sem a pokračuju dál, kde si myslím, že pro mě je nejdůležitější vůbec část kabiny, dát si dvojité espresso tady, takže tady si dám tu kávičku a tady mi začíná ten den, ten tréninkový den. Tady se dostáváme do hlavní části kabiny, kde každý má svoje místo se svojí jmenovkou, se svým číslem. A tady se odehrávají všechny důležité porady, kde máme tady televizu, na které děláme rozbory. Já teda na té televizi si pouštím při tréninkách YouTube a různé zábavné videa, tak, aby jsme se tady nenudili, když máme tréninky. Máme tady promítací plátno pro trenéry, kde rozebíráme každé detaily zápasů, takže toto je ta důležitá a hlavní část šatny, kde jsou všichni a každý má svoje místo a každý se tady převlíká do hokejové výstroje. Při zápase, když je přestávka, tak sedím právě tady. Většinou mlčím a soustředím se na to, co přijde. Projíždím si v hlavě všechny situace, co může naskytnout s daným soupeřem. A samozřejmě jsou tady typy hráčů, většinou starších, kteří promlouvají k ostatním hráčům, když se nehraje dobře úplně. A probíhá i tady taktika. Zároveň tady v těch dveřích jsou schovaní trenéři, kteří přijdou v pravý moment do tady té kabiny k nám a probírají určité taktiky, pokud je potřeba je změnit. Tady se dostáváme do rozcvičovny, kde se rozcvičujeme před zápasem a před tréninkem. Máme tady taky vyzobrazenou historii našeho klubu, kterou by nám mohli závidět kdejaký český extraligový klub. Myslím si, že je to opravdu krásná historie. Dále tady máme k dispozici k rozcvičení TRX-ka, spinningová kola a tatami. Takže můžeme se tady krásně rozcvičit a připravit na ten trénink nebo zápas. Toto je místnost, která si myslím, že potřebuje asi největší rekonstrukci, protože už začíná být zastaralá pro nové trendy. A je to místnost regenerační, máme tady asi nejdůležitější stroj, je ledovník, kde je spousta ledu, protože to je první záchrana pro správného hokejistu, kde každou modřinu, každý šram si může člověk zledovat a zároveň tady máme ledovací káď vytvořenou, když to řeknu, z popelnice, ale je to taky zároveň asi nejlepší řešení, protože je to mobilní řešení. A je to výborná věc pro každého profesionálního sportovce, kde si nechá zmrazit nohy, dá se říct. Zároveň tady máme saunu, kterou navštěvuju jednou, dvakrát týdně, což je taky paráda. A ledovou káť pro saunu, takže i když je to zastaralé, tak se to pořád dá ještě využít, ale myslím si, že už by to trošku tu rekonstrukci potřebovalo. Toto je masážní místo, taky kumbálek pro fyzioterapeuta a kustoda. Tady to místo navštěvuju častěji a častěji, protože po každém těžkém tréninku není lepší věci, než když mě tady fyzioterapeut uvolní všechny namožené svaly. A zároveň tady máme mobilní kryo, které slouží k schlazení
každé rány kotoučem, které dostanu někde, kde mám slabší výstroj, takže toto je taky bomba záchrana po každém tréninku. Toto je poslední místo, kterým procházíme cestou na led. Máme tady své hokejky a zároveň tady je taky zvon mistrů, na který jsem si zazvonil v sezóně 2013-2014, protože jsme se stali mistři. Toto je místo, kde jsem se dával jako malý špunt se svým tatínkem a toto je místo přesně, kde se mi tvořily hokejové sny. Jsem tady sledoval vítězství v roce 2003-2004 a Altrichtera v bráně, který byl neuvěřitelný. Dokázal zvednout lidi ze židlí svými výkony a to bylo něco skvělého a přál jsem si, abych to jednou zažil a právě tady se mi ty sny tvořily a tam na tom ledě jsem si je pak mohl zažít sám o 10 let později, takže to bylo něco neuvěřitelného pro mě. Tady toto místo je pro mě obrovský kouzelné. Líbí se mi tady na tom klubu, že máme také rodinné zázemí. Máme tady spoustu odchovanců. Každý s každým se tady známe za ty roky a obrovskou základnu skvělých fanoušků. Takže doufám, že budeme společně vytvářet nové krásné vzpomínky a vyhráme třeba společně další titul.